Zdravím vás, jsem tu zas a je čas na odhalení největšího projektu tohohle roku. A nejen tohohle roku, ale vlastně celého mého kanálu. Protože nic takového tu ještě nebylo. Jak asi někteří víte, už jsem to říkal v několika videích, miluju mangu a anime. Řekl jsem, že budu dělat videa, co se týče mangy a anime. Ještě jsem se k tomu nedostal. Ale tenhle projekt to všechno změní. Protože jde o Adweek 2012, jak můžete konec konců vidět na logu. Adweek je každoroční festival mangy, anime, japonské kultury, který se koná v Praze, v KC Zahradě, už je to 7. ročník. A já na něm budu, představte si. Sice jsem nikdy ještě na žádný takhle akci nebyl, ale tohle je první a tím pádem z toho něco musíte mít i vy, že jo, abyste nezůstali ochuzený. Nebudu na to sám. Můj bezva kámoš Ryuhei na internetu, který mu říkám Arhei, mi s tím pomůže. A na jeho vlastním blogu, který najdete v popisku videa, na který koukněte mrknout, protože dělá spousta anime recenzí a i her třeba a má to pěkně napsaný, takže koukněte. Tak společně jsme se rozhodli, že vám ten Adweek tak nějak zdokumentujeme. Tím pádem, ano, uvidíte můj ksicht konečně ve videu. Uvidíte i Arhe, předpokládám. A pravděpodobně ještě Steina, dalšího z našich kámošů, který se k nám přidá. A dohromady budeme nahrávat, pokud se to poštěstí, celý přednášky bychom vám rádi poskytli. A k tomu nějaký třeba blbinky, různý videa, co budeme dělat a tak, takový funny, trošku side stories. Ale věříme, že se nám povede zachytit tu podstatu. Na mým kanálu teda budou videa z Adweeku, na Arheovo blogu zase najdete psanou verzi jeho dojmů ze všeho, ke kterým ty videa přihodí, takže to bude takový collab projekt, videjko plus Arheovo dojmy. Tím pádem si to všechno budete moct vychutnat hned dvakrát. Jak máte napsaný na logu, tak Adweek trvá od 26. do 29. července v KC Zahradě, jestli jsem to ještě neříkal. Pokud jste si nepředobjednali lístky, myslím, že teď už to nejde, ale na místě stojí 500 vstup na všechny 4 dny. Začátek je ve čtvrtek v 17 hodin a trvá vždycky Adweek do 10 do noci, přičemž pak je, myslím, uzavřený celý prostor, tím pádem nemůžete odejít. Je tam tělocvična, kde se dá přespat, ale když tam nechcete spát, za poplatek samozřejmě, myslím 50 korun za noc, když tam nechcete spát, tak si musíte najít ubytování jinde. Další dny, pak vždycky se začíná v 10 a končí se taky v 10, takže taková 12hodinovka. Pokud mi ségra půjčí, doufám, že mi půjčí foťák, takže pak budeme moct nahrávat s Arhem i víc věcí, protože pravděpodobně ne na všem budeme spolu, ale tím víc materiálu pro vás to v podstatě bude znamenat. Tudíž podporujte nás, těšte se na videa, neříkám, že se nám povedou hodit na net hned během Adweeku, třeba až možná po několika dnech nebo tak. Přece jenom s tím bude spousta práce, editování a tak. Ale rozhodně se máte na co těšit, fandové mangy a anime, rozhodně čekujte kanál a i Arheovo blog, kde najdete, jak už jsem říkal, spoustu zajímavých věcí a určitě se dobře bavíte. Takže to bude ode mě všechno a zatím se mějte a uvidíme se na Adweeku. Takže zdar.